Ahoj, zdravím všechny příznivce kreování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dneska si vás po další době uděláme křídla, uděláme si je v mojí nejoblíbenější kombinaci. Použiju moje hot barbecue rub koření a k tomu ananasovou habanerovou máčku. Za mě naprosto úžasná kombinace, myslím si, že už jsme ji na video možná i dělali. Nicméně dneska to bude trošku jinak, protože křídla vždycky dělám nepřímou metodou. Ale dneska si chci udělat pěkně napřímo. Chci, aby ta kůžička byla pěkně dokřupavá, tak uvidíme, jestli se to povede. Nemám těch křídel dneska tolik, jenom 60 kg, tak o to bude jednodušší, líp se mi to na ten grill vejde. A začneme tím, že si dáme roztopit grill. Jak jsem říkal, pojedeme v keramice, mám tam dosypaný čerstvý uhlí, středně velký kusy. Tak dneska dáme dva podpalovače, chceme, aby nám to chytlo relativně rychle. Jedním kouskem uhlí přikryjeme, zavřeme, vršek otevřeme na maximum, spodek samozřejmě taky a necháme pěkně rozhořet. Chceme, aby tam bylo nějakých zhruba 150 stupňů a můžeme se vrhnout na přípravu křídel. Dělali jsme už několikrát, tak nic složitýho. Mám tady klasický Včka bez těch letek. Myslím si, že ty by se nám dneska pálily úplně extra, jo? Takže ideální varianta bez, ale samozřejmě, kdo má letky rád, tak si to udělá pěkně s nima. No a v tom Včku nařízneme, za prvý se nemusíme pak hádat, kdo sní tuhlenstu, kdo sní tuhlenstu. Každý může mít různé preference, ale hlavně nám to bude hezky se tam skládat a bude se nám to dobře dělat. Samozřejmě křídla jsou různě velký, tak uvidíme, jak to ve finále dopadne. Pokud vám tam něco visí, tak to odřízněte. Tak křídla takhle připravený. A nezbývá nám nic jiného, než je okořenit. Ideálně, když si vyskládáte pěkně takhle vedle sebe, bude se vám to líp kořenit. Potřebujeme s obou dvou stran, tak samozřejmě, když máte mřížku, tak je to vlastně velice jednoduchý. Nebo když máte dvě mřížky teda, přiložíte druhou a jenom otočíte. A můžeme pěkně z druhé strany. Tak křídla máme takhle parádně nakořeněný. Chvilku počkáme, než se nám nahřeje grill a pojďme se pěkně napřímo udělat. Tak máme nahřáto na 150, pojďme se podívat, jak to vypadá vevnitř. Vidíte, krásně se nám to rozhořelo, ale ještě nemáme rozhořený úplně celý ten základ. Chci prostě, aby to žavý bylo i v krajích. Tak to ještě zavřeme, zaklopíme. Vršek zavřu, že ho nechám tak na půl čárky. Spodek ten necháme furt otevřený, ať nám tam jde hodně vzduchu, ať se nám to rozlejzá do stran. A ještě tak 5 minut počkáme, myslím si, že by to mělo být tak akorát, že se nám to rozhoří pěkně na těch 150, aby to bylo žhavý pěkně všude. Uteklo nám 10 minut, na ciferníku 145 stupňů, schválně jsem tam dal termapen, vidíte 173, nevím, jestli to na té kameře je vidět. Prostě potřeba počítat s tím, že na tom roštu bude vždycky určitě víc, než je na tom teploměru. Tak se pojďme podívat. No hoďte, 10 minut tady je to jak vzteklý. Dokonce jsem to už i připálil. Tak jdem prohazovat, vyměňovat. Doufám, že takhle nebudou připálený všechny. Jo, dobrý je to. Tak je potřeba hlídat a otáčet častěji než 10 minut, teda koukám. To dole trošku přivřem ještě, nám to nejde tolik. A
prostě ten prostředek bude vždycky nejvíc horkej, to je úplně jasný. Dole to stáhnu tak na centimetr a necháme chvíli dělat dál. Tak si to jdem naposledy otočit. Vypadá to nadějně, ale říkám, no, je potřeba to hlídat, je potřeba to prohazovat. Takže v tomhle směru je určitě jednodušší ta klasická nepřímá metoda. Je s tím méně práce a určitě to bude rovnoměrně a stejnoměrně udělaný. Tak necháme ještě chvilku jet, ale předtím mám tady kousek másla. Přiliju si do toho naší habanero ananas v omáčku. Udělám si na to někde místo trochu. A nechám ji prohřát a rozpustit to máslo. Tak jak to vypadá? Hele, máslo skoro rozpuštěný. Ještě maličko, tak to promícháme. Co naše křídla? Ještě lehce povotočíme, kde je potřeba. Ještě tak minutku, dvě a budeme potírat. Tak omáčku si můžeme vyndat. Křídla si všechny otočíme, aby byly koutou hezčí stranou nahoru. A budeme potírat jenom z té jedné strany. Jdem si to potřít. Takhle parádně máme potřeno, zavřeme. Spodek zavřeme úplně, vršek necháme jenom tak trošičku, protože už chceme, aby nám to jenom zaschlo. Už nepotřebujeme, aby nám to žhnulo. Nahřátý to máme dost. Takže tak 3-4 minutky, než to zaschne a budeme sundavat. Tak máme hotovo. Takhle to dopadlo. Některý jsou lehce připálený, některý tu kurčičku teda nemají skoro vůbec. Takže za mě určitě lepší dělat to prostě nepřímou metodou, je to jednodušší, udělají se vám všechny stejně víceméně a není s tím tolik práce jako tady s tím, kdy to musíte furt otáčet. Výhoda tohohle je, že je to zhruba za poloviční dobu hotový, nějakých 35 minut a máme hotovo. Ale nevadí, jdem naservírovat, vybereme nějaký pěkný kousky, ať máme nějakou hezkou fotku. No a třeba takhle to můžeme nějak servírovat. A jako vždy to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Tak schválně svému tady tu připálenou, to je připálená relativně hodně. Hrký.
Samozřejmě, to připálení tam hraje svoji roli, zkresluje to tu chuť, je to lehoulince na hořklý. No ale maso je krásně šťavnatý, dobře udělaný a příjemně to pálí. Tak to byl připálený. No a teď se mu tady nějaký, co připálený není. To je jiná liga. Příjemně pálivý, maso krásně šťavnatý, akorát slaný, krásně lehce do sladka, ale pálivost úplně v pohodě, žádný enormní, že by to nešlo jíst, vůbec není. Za mě pohoda. Ještě dojíme zbytek. Parádní, boží. Tak to je dneska vše. Viděli jste další křídla. Za mě relativně spokojenost, s chutí veliká spokojenost. Samozřejmě, jak už jsem říkal, přímá metoda nese své úskalí. Musíte to víc prohazovat, rychleji se vám to pálí. Musíte u toho stát a furt to musíte vexlovat. Takže za mě nepřímá metoda jednoznačně lepší. A tahle kombinace je za mě naprosto vynikající. Tak to je dneska vše. Kdo chcete, zkoušejte. Do komentářů pište, jak se vám to líbí, případně jak vám to chutná. Napište mi, jestli děláte napřímo nebo na nepřímo. Jak se s tím domoříte. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu. Tam se vždycky dozvíte nejdřív co novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.